Hello, tady Václav Klaus. Ahoj Václave, tady Miloš. Tak jsem právě u Ticketmaster objednal ty dva lupeny. Půjdeme si zakřepčit na 30 let totálního nasazení. No ne, no tak to je skvělé. 9. října si spolu zadovádíme ve velkém sále v Lucerně. Tam je už dlouho nevypískali. Nesmíme tam chybět. Třeba to bude naše poslední akce. Třeba jo. Totální nasazení. 9.10. Palác Lucerna Praha. Spolu s The Fialky, Plexis, Vision Days, Deratizéři, Dilemine Cinema nebo Covers for Lovers. Velký narozeninový koncert v Lucerně.